Ligy mistrů mezi Spartou Praha a FCSB. Rumunský celek bude mít výkop. Popa už je připravený ve středovém kruhu a právě dostává pokyn k tomu, aby rozehrál první utkání mezi těmito dvěma celky. Uvidíme, jak se Spartě podaří úvod zápasu. Všichni očekávají, že by měli. Ani na podruhé to ze strany Martina Vitíka nebylo optimální vazování. Teď ale obrovská chyba, kterou bude muset řešit Vindál a jeho obránci. A tento míč naštěstí pro Spartu nekončí v síti, ale... Tady to máme. Moc nechybělo, Adrian Šut se mohl radovat z prvního gólu v utkání. Je vedla, jenomže hosté si balón berou zpátky hodně rychle a Popa startuje dopředu. Zkusí to z dálky, tenhle balón je sražený a měl by si to pohlídat Preciado, tomu ale uletěl balón a nakonec to byl nebezpečný pokus Mikuleska. Vindál zasahovat nemusel, ale zase. Preciado lehce zaváhal a byl z toho pořádný malér. Situace, která vypadala, že bude jednoduše vyřešená. Preciadovi se tam ten balon zvláštně svezl po kopačce a rázem z toho byla střelecká pozice. Birmančevič, Lači, Birmančevič. Kuchta, zajímavá kombinace, Lači. Snažil se hledat Trineče, tady je Haraslín! Skvělá pozice, ale Lukášovi Haraslínovi to bohužel pro Spartu nesedlo. A i se řeči těla bylo vidět, že Lukáš Haraslín ví, že tohle šlo poslat na branku. Zatím rozdíl u Haraslína oproti minulé sezóně. Takové rány mu často minimálně právě na branku letěly. V této se zatím trochu hledá pouze jeden gól proti Teplicím. Branky a podařilo se jim to výteči. Navíc je tam rozebenutý Baluca. Možná dobře pro Spartu, že teď balón letěl na levou stranu. Sparta tím má čas dostat se za balón, ale nakonec si tak přichází zakončení. Vindál sice střelu, Popa si to neskoušel mládí v házené, protože tohle byl nepodmíněný reflex. Tady ještě jednou ten zákrok Petra Vindála. Rozehrávka na krátko. Lači. Jeho centr, obrovská šance, ale ani tohle není gol. Asger Serencer měl na hlavě první trefu, ale přestřeluje. Skvělý balon od Lačiho. Navíc Serencen oběhl celou tu trojici v modrém a byl tam nakonec úplně sám. Potřeboval by o fous vyšší branku. Velká škoda. Tady rumunský tým. Spartané pochopitelně potřebují i podporu fanoušků. Teď ale chybná rozehrávka Vindála. Baluca pálí a nakonec trefuje pouze boční síť a zřejmě k tomu přispěl i Matias Ros, který teď Spartu asi uchránil od inkasované branky. Prvé podkloznutí, poté to Ros napravil, ale tyto rozehrávky si tady Sparta bude muset odpustit. No, dvě největší šance FCSB v tomhle utkání vznikly po, řeknu to, až nesmyslné rozehrávce Sparty. Naštěstí je to zatím bez trestu. Opět pod kotlem. Lars Friis už chystá první změny. Viděli jsme tam Lukáše Sadílka. Vidíme, jestli bude jediný. Krát Olaru centruje a obrovská šance a teď už je to gól. Nejhorší možný scénář, Joxim Dava otevírá skóre, rumunský celek vede na Letné 1-0. Nehlídaný. Dava v poslední chvíli tam přesprintoval Rose. A pěkně uklidil přední tyči, prudký balon do země, s tím nemohl Vindál dělat vůbec nic. Ale jen Dava ukazuje, jak dobrým je hlavičkářem. 3 góly v každé z posledních 2 sezon. Centr Birmančeviče letí přímo do Oně, tam bylo na Tunči a je to gól! 1-1!
řešili, co všechno Spartě zatím v tomhle utkání chybělo, byl to i důraz. A tady Viktor Olatunji ukázal, že se to rozhodně nebojí, natlačil se před brankaře CSB a stejně jako proti Šemroku v tom domácím utkání dává první gol Sparty. Nakonec napřímo to zkusil Pirmančevič. Buď to byl skvělý zákrok brankáře, nebo tyč. Možná obojí. Dvě nastavené minuty jsou pryč. Další dlouhý outsadílka. Tam Serencen a také Vitík. A ještě jedna rána, je to gól! Sparta má nakonec hrdiny 2, protože po Viktoru Olatunjim, který vyrovnal Kairinen, strhává tenhle zápas na stranu Sparty. 2-1. Jste ještě tam reklamovali ten kontakt Martina Vitíka. Ale nutno dodat, že stoper FCSB šel k zemi hodně ochotně. Ale to byl nakonec střídající Džuma, který tam neustál ten souboj. No a poté to zakončení. No ale tady to přistrčení bohužel vypadá mnohem vážněji. A já mám trochu strach o ten gol na 2-1. Z toho úhlu pohledu, který jsme měli k dispozici nejdříve, to nebylo úplně tak zřejmé, protože Vitík byl ve stoje. Ale z toho opakovaného záběru, který jsme viděli teď jako první, bohužel to přistrčení bylo celkem výrazné, ale poslední slovo má rozhodčí. Jedna. Kristo Radunovič. To nejdůležitější je, že je rozpořádku. Další dlouhý nákop, ale defenziva FCSB si s tím poradila a je konec. První zápas mezi Spartou a FCSB končí 1-1.